Takže čau, jsem Falenka, dneska tady máme meme v reálu. Na minulým livestreamu se vám moje meme face líbily, tak jsem se rozhodla, že natočím video. Pokud na tomhle videu bude hodně lajků a bude tady dobrý ohlas, udělám i druhý díl. Zkusila jsem vybrat holčičí meme facey, ale je jich fakt málo. Jdeme na to! Začneme na to zlehka. Pane bože, facepalm. Konečně něco normálního. Mi gusta to pusta. Co ty do mě? Like a boss. Problém. Oh my god. Tak tohle bylo k dnešnímu meme videu všechno. Doufám, že se vám tady video líbilo. Pokud ano, můžete zanechat like, komentář nebo odběr. Takže já se s vámi loučím. Čau.